Tak jdeme na off-roadáhu. Jo, tak dneska jdem. Kam? To je Esko? Na to na růžičku. Jak to tam jezdíme na dečku. Ona psala, ahoj zlato, tak dneska na růžičku. Ruční mrzky tak na dolů. Jo. Se tam těšíš, že jo? Protože jsme tam spolu začali. Tak jdem na off-road. A během jízdy zůstávají tyhle ty režimy? To je pořád stejný, si akorát můžete změnit potom režim třeba na větší náklon. Ustý, ty. Ale takhle je to teďka nastavený. A ono to udržuje teďka rychlost nějak optimální, nebo? Ne, to si řídí. Jo, aha. Tak to je... To je... Tak to je pomalej. A co nejpomalej? Co si děláš? A nic, ale vůbec nejsme na střeše. Ani nesmíme. To jsou jízda po střeše. Zatím. Nic, to je paráda. To čumím. To je krása. Hele, defík. Ono se to zvedne vlastně o nějaký 20 čísel, že jo, ty tlumiče potom. Když je to na normální poloze, normální, tak se to zvedne o 9 cm, když to zvednete. To je. Tady těma dělíkama, jo? Mhm, tam rovně. Jo, tak tak pomalinku, pomalinku. Ty děláš strávně, ne? Ty fa... Doleva? Lehce, no. Jenom lehce.